Vynikajúce. Jedem, šlapeme na to, i to tady jede. A kupujeme žetony na Senza Traxi Autodrom. Oni mi to zkazili, kurva. Jde už řídit? Já mám řídit. To nejde.
přestává jezdit. Vázila ty další nové jízdy, budujte žetelny a půjte na autodrom. Tato jízda nám končí a pozor na nohy, než se úplně autíčka zastaví. To byla atrakce autodrom.